Hello there, tady Herslers. Vítejte u takovýhle krátký informativní videa. Na Steamu se nyní nachází Mafie. Klasická Mafie. A můžete jí mít zdarma do 19.00 do 5. září. Stačí jen tady přidat na účet. Ušetříte 10 euro. Pokud nehráte Mafii, tak to si zajímavý člověk pro mě. Já Mafii zbožňuju, můžu jenom doporučit. A prostě je to klasika už dneska. Zahrajte si něco, co je 100x, nebo snad 1000x, možná i milionkrát lepší než ten remake, co udělal Hangar 13. A dokonce, když si stáhnete potom jednu modifikaci, tak v tom máte multiplayer, kde můžete s kámošima zkoušet různé auta, střílet se, dělat kraviny po městě. Takže jo, doporučuji vyzkoušet. Díky, že jste sledovali tohle krátké upozorňovací video.